si vyzkoušet zahrát hru Shadowlands, která se mi vždycky líbila, ale skoro nikdy jsem ji nehrál. Tak si to vyzkouším teďka. A uvidím, kam se dostanu. Nedávno, když jsem to zkoušel. Tohle je pěkná animace zrovna. Sice bez zvuku, ale docela propracovaná. No a dostal jsem se do podzemí, tam jsem se dostal vždycky, to je jednoduchý. A potom mě tam zabil nějaký silný kostlivec. Takže co já chci? Vygenerovat postavy nebo rychle začít? Asi vygeneruju. Jak si je pomenu? 4 postavy. Zkusím nějaký slavný jména třeba. Co to je? Jo, takhle. Já mám blbý ovládání. Tak to si ještě musím přepnout. To musím někde tady, že input. Ne. Gameporty. Tady to vypnu. Dobrý. Jo. Takže tohle bude Zeman. Ten bude bojovník. Aby měl velký kombat, on se... No, tohle by šlo. Jak bude vypadat? Plešatý, aby vypadal zle. Co tohle? No, zkusíme jako nějaký velký nos. Třeba tohle. A bez zuby. O, vypadá děsivě. Počkat. Já jsem říkal, že budeš Zeman. Zeman. Pomalu musím psát. O, to nezvládá. Tak. Tohle. Takže to je bojovník. Ten druhý bude. Teď mohl být kouzelník. Můžeme dát třeba Babiš. Ten furt kouzlí s nějakýma věcma. Dáme mu nějaký sestřih. Tady ten lesklej. Tak. Šedivý. Zobák. No, tak třeba takhle. A další. No, takže tu máme kouzelník, bojovník. Tenhle nějaký výdržný, to ani nebudu měnit. Kdo by to mohl být? Třeba Bělobrat. Dám mu nějaký vlasy. Co si musím zpomalit myš? Takhle. Bez očí. Tak. No a poslední. Vylosuju tady třeba počkat. Kouzelník, jasně, tady ty údaje. Velká životnost, ten zase bojovník, že by to byl taky bojovník. Zkusím taky. Bojovník s malou životností, to je dost naprd. Něco, co by mělo, kdo by měl bojovat a měl by i životnost celkem. Takhle. Tak a to bude kdo? Kdo je ještě v politice nějaký známý? Nikoho neznám. Klause nechci, ale asi jo, no, tak Klaus. Klaus a Zeman budou bojovníci. Tak dám mu taky plešku, abych věděl, že je to bojovník. Zaseklý oko nějaký. No, asi je úplně jedno. Hele. Dám mu bílou bradu. Tak. Takže to bychom měli. Takže máme Zeman, bojovník, kouzelník, co je tohle? Bělobrádek, to je jenom nic, to je nějaký výdržnej k ničemu. A Klaus. Tak jo, to je taky bojovník. Jdem na to. Chceš si to safenout? Jasně, že chci. Vložil jsem disk, chci to safe lock rychle.
jsem minule zkoušel sejfovat ve hře. A trvá to strašně dlouho. Takže, to je krásná grafika, detailní. Já si tamhle seberu. Počkej, já jsem si rozhodil tady to. Si to nechám nejdřív takhle. Teďka si musím rozhodnout. Počkej, Babiš, ty budeš brát všechno. Asi to musím dát trochu slabějiš, protože to řve jako kráva. Tak, seberš jabko. Vrána letí nějak rychle? To ne, nemá tohle to dělat. Seber další. Ať je co jíst. Že ona tam do něj gribe, ale ona nic nedělá moc. Asi tady ještě pozbírám další jabka. To. Tam nedošáhnu. Ona mi to tady blokuje. No dobrý, tak já jdu pryč. Já totiž nemám žádnou zbraň ani. Moholí ruce, to tady musím najít. A dost se teda jako zasekávají ty postavy o všechno. Tak, pojďte všichni. Se podívám tady do pravýho dolního rohu, tam jsem totiž ještě nikdy nebyl. To posouvání obrazu je fakt hrozný. Já můžu ještě takhle urychlit, že to skočí. Kde seš ty, Babiši, tady? Babička, já bych měl vzít i s někým jiným, abych si to potom nemusel předávat. Takže Zeman už má taky jabko. Tak, můžeme jít nahoru. Teď ještě Klaus a Bělobrádek potřebují jabko, aby se měli čím najíst. Tady koukám, nic nebude. Jo, hele, jabka. Takže Klaus, vem si jabko. Bělobrat, jabko. Tak, a jdeme. Sakra, tady je těch vran. No, tamhle je náhrobek, to už vím. Jsem tuhle hru, se mi vždycky líbila, ale nikdy jsem ji vlastně pořádně nehrál. Vždycky jsem zašel do podzemí, zahodil louč a to bylo celé. Tady by mělo být tohleto, luk. A včera, když jsem to zkoušel, chcípnul jsem toho kostlivce, tak jsem ten luk vyplejtval už předem. To dám Zemanovi. A já si ho nechám na toho posledního kostlivce, takže já si tady vemu do ruky apko zatím. No, takže víc tady toho není. Tady jsou ještě nějaký náhrobky, jaký blbosti. A tady už si konečně vemu první zbraň. Tady klacek. Tak, teď můžu zabít vránu. Až se podívám na Zemana, tak on má jídlo, vodu, síla, to nevím. To asi prostě nevím, co je síla. Nebo jak se projevuje. Combat level 3, magik, síla, životnost 13. No. Takže já můžu se vydat ještě dál. Tam budou další klacky, takže já vyzbrojím další postavy. Tu vránu můžu zabít, ale k ničemu to moc není. Ale tak pro srandu. Pošlu Zemana do útoku. Bojuje i teď. Teď asi nebojuje. Nebo jo? Jaký zvuky slyším? Ne, nebojuje. Co prostě dívá do inventáře a nechá do sebe zobat. A vrána je naštěstí blbá, ona neubírá vůbec nic. Se neumí trefit. Umlátí, už by měla chcípnout pomalu. Tak, nic z ní nespadlo, dobrý. Tak jdeme, já bych to vzal ale tady horem. Protože mezi těma hrobama bych se zasek. Ježíš, tady je špalek. Teď se taky zaseknu asi, no. To jsem to moc nevymyslel. No, projdou. Politici se neumějí vymotat.
mezi hrobama. Zemo nevetě, tak, dobrý. Takže kam šli Bělobrádek a Klaus zdrhli do podzemí? Já jsem je chtěl. Klausi, pojď sem. Pojď ven. Nebudeš nikam zdrhat. A dělej. Nahoru. Tak. A seber tu pochodeň. Seber, uhaš. Tak. Babiš by mohl vzít. Až ty budou bojovat. Mají svítit, nemají svítit. Já se na ně vyprdnu. Jdeme všichni dolů. Tak, teď jsme v podzemí. Já to ještě nebudu sejfovat. Tak, Bělobrádek by si mohl vzít tady tu pochodeň. Zásnout. Tak. A kdo je to tady vepředu? Zeman? Sebere tady prachy. Jsou zlaťáky a ty můžu dát tady do té zdi. A jsem tam dal vlastně zbytečně, protože ono mi to tady ukáže akorát. Se musím kliknout na hlavu. Si přečíst ceduly, že jo. Blablabla, že tam můžu hodit stříbrák. Nemám označenou hlavu. A to se objevila tato cedule, to je jenom takový návod na začátek. No. No, takže to jsem vlastně ani nemusel dělat, ale když už jsem tady, tak si vemu tady tu pochodeň, uhasím ji. Pojďte všichni k sobě. A teď Klaus nám bude svítit, to bude náš člověk, co svítí. A jdeme. Tady je taky, tapečkej, Bělobrádek by mohl sbírat tyhle ty pochodně. Seber to, uhas to. Nepotřebujeme zase tolik světla. Tak Zeman by mohl tady odevřít. Tak, můžeme jít. Tamhle je další klacek, takže někdo bude mít další zbraň. Třeba Babiš, to je ale kouzelník Babiš, počkej. Klaus je bojovník. Sakra, to musím dělat jinak. Tak Bělobrádek nám bude svítit. Ty nám budeš svítit. A ty budeš taky bojovat, takže si vem klacek. Tak. A jdeme. Já si to asi rozhodím takhle. A teď nevím, jestli... Jo, tady dolů je to slepý, mám dojem, ale jsou tady nějaký věci. Tak zase vidím flašku s vodou. Když jsem to měl rozhozený takhle. No, takže Bělobrádek zasni. Seber. Tak. Jdeme dál. Tady nic není. Že bych šel blbě. Kam vede? Se mi nelíbí. Počkat. Ty, pojď to se mnou prozkoumat. Podívám se tam, kam jsem nezahnul, tam určitě něco bude ležet minimálně. Věděl, že tady něco je chleba. Tak seber chleba. No, ta navigace tady v té hře. Totiž můžu jít jenom tam, kam ta postava vidí. Takže nemůžu kliknout sem, aby sem došla. Musím takhle po kouskách. Tady je kostlivec. Hele. Tady si ještě. Takže jako první si veme vodu Zeman.
A pochodeň si veme náš pochodňový mistr. Takže počkat, ještě se mu podívám dovnitř, protože on tady má zapálenou pochodeň, tak mu ji dám do ruky. Ne, špatně. Tahle ta, co už trochu je vyhořelá, tak ji zahasnu. A tu vyhořelou mu dám do ruky. Tak. Můžeme jít všichni. Tady něco je. Prázdná flaška, takže druhý bude Babiš mít flašku. Každý by měl svoji. Z toho budou potom pít. Tak, Klaus má klacek v ruce, Zeman by měl mít taky. No. Tak zatím pojďte sem. A teďka já jdu umlátit tohodle. Tak a ty taky mu můžeš jít pomoct? Nemůžeš. Tak. Je tu hej. Vypadla z ní flaška, takže Bělobrat si veme. Ten už si vzal chleba, že jo? Ten má chleba, kdo nemá chleba? Zeman nemá chleba, takže pojď si vzít chleba. Bělobrat nemá flašku. Tak ať si veme. A rovnou si může vzít i tady mu to zhasnu. A ať si veme tady tu pochodeň. Ty si nemůže vzít. Už to neunese nebo co? Kde je tady vidět, kolik to unesu? 14 kilo. Nevím. No tak vidíš, tak co to protestoval? No. A teďka potřebuji naplnit flašky, takže... Zemane, proč? Proč máš v ruce chleba? Když máš mít v ruce flašku. On má plnou flašku, má plnou, tak to nepotřebuje. Co mu dám do ruky mu dám klacek. Tak. Babiš má prázdnou flašku, tak si tady naplní. Ještě se podívám, jak jsou na tom voda, tak rovnou můžou vychlastat. Když už jsou tady u vody. Takže ty se nachlastal, Zeman se taky nachlastá. Já musím do inventáře stejně. Tak se nachlastej takhle. Naplň si to zase zpátky. A dej si do ruky něco mlátícího. Tak. Bělobrádek. Nemá vodu. Jak je to možné? Naplnit. Vychlastat. Naplnit. Dát si do ruky pochodeň zapálenou. Tak. A poslední Klaus. Ten nemá ani flašku. No tak si hezky počkáš, ještě nějakou najdem, nebudu to tady přehazovat. Takže kam pak teď? Je to zatím furt jednoduchý. Ale pak tam začne být jedna zrada. Hele, prachy. Dáme Zemanovi třeba. Byl měďák. Máme jabko. Jabko už mají všichni, ne? No, tak Klaus si může vzít třeba.
hasí pochodeň a veme si další. Když on ji zahodil. Seber to ty. A tuhle taky. A jdeme. Jo, hele, prachy. Tak si za to vem ještě peníze. Tak. I když to měl říct někdo jiný, ale to asi moc neváží, že jo? Kolik to váží? 0,25, no. Jenže to má v ruce, já chci, aby měl v ruce zapálenou pochodeň. No, Zeman má taky v ruce nějakou blbost. Klacek do ruky. Klaus, všichni držej v rukách nějaký blbosti. Tak. Ale tady jsem zapomněl sebrat pochodeň, ale to vůbec nevadí. Tady je zase ukázka, co se má dělat, že tady je speciální ta cihla ve zdi. Vypadlo nám tady něco zajímavého. Tohle to jsem si myslel, že je elixír životnosti, ale já jsem si to vlastně ani nepřečet. A on je to jenom na sílu, a to není jedna životnost. A peníze tam vypadly, takže Klaus taky něco má. Tak to je všechno. Jdeme. No, nebudu mu vracet ten klacek do ruky zase. Ježiši Maria. K tomu budu jednou mu to... Dobrý. Nechci vrátit do ruky a kde to dopadá. Tak tohle je ten slabý kostlivec, ale nebo jestli je to vůbec kostlivec. Klacek dává zranění jedna, no. Nebo dva, někdy. Tyjo, ten mi ubral polovinu. Zeman má polovinu života v čudu. No co se dá dělat, no? A zatím ještě nevím, jak se léčí, ale něco z ní vypadlo. Co to je? Klacek, že by z ní vypadl? Asi jo. To je všechno. Tak tady je klíč. Totiž ještě nevím, jak se člověk léčí, ale myslím, že je to tak, že musím spát. Se nejdřív podívám, co tady je, než to odevřu. Já myslím, že tam nahoře bude skrytá bedna. Tady to nikam nevede. No, tak si tady vemu aspoň louč. Zasni to. Vím, že bych to měl dělat jinak. Už to se nechce sbírat. Takhle. Protože já vždycky nechám tu louč vyhořet jenom na půl nebo na nějakou část a pak ji uhasím a dám tam jinou a pak když si to budu přehazovat, tak si vemu vždycky tu na půl schořelou a budou mi rychle docházet. Si zhasni, že jo? Seber si další. Ježiši. Nezahazuj to. Seber. No. A teď se musím hodit asi ten... Aha, já mám ten klíč, takže klíč tam použiju. Tak. Vemu si do ruky klacek a jdeme. Ježišmarja, támhle je krysa. Ty krysy totiž, asi to sejfnu. Sejf. OK. No teď je to tak rychle sejfnutý. Ty krysy jsou totiž, některý jsou zlí. A klidně ukoušou jednoho člověka. Hele, on se léčí, Zeman. Zeman se léčí časem.
14.20. To je dobrý. 17.20. A tak rychle, jo. Asi když... No dobrý, jo. A ta krysa prostě kouše do člověka a že ho kouše, pokud nezdrhnu. A nejde zabít. Nejde zaměřit, abych ji zabil. No, takže... A tahle je asi hodná, tahle ještě nekouše. Teď se musí udělat speciální věc. Jo, když si vemu teďka útok, nemůžu na ní zaměřit. Nějak divně čumí, jestli do mě začne kousat. Vypadni. Co tam dělá? Neskoušej kousat. No a mi tady zasídá ta louč. Sebrat to chci. Chci to hodit do dveří. A nic, jo. A on to tam nehodil. Hoď to tam, ty blbe. Když mi tady chcípá louč. No já potřebuju teďka vzít tuhle louč. Ta už stejně za chvíli chcípne, takže já ji zahodím. Já musí druhou tu zapálím. A rychle jdeme. Protože jak, dokud je tady světlo u té lepky, já si ještě přečtu tohle, tak jsou otevřený tamhle ty dveře, co byly zavřený. Jeden silver, aha, on chce silver. Pro dobrou radu, jo. A to mi poradí, jenom že tam mám dát to světlo, to nebudu plejtvat. Jdeme rychle. Dokud dojde. Dokud nedojde ta louč. Tak pojďte. Tak. Dobrý. Takže teď si to tady sejfnu ještě. Co to bylo? A tady už to bude nebezpečný. Tady už budou nebezpeční krysáci, který budou kousat. Takže Klaus má klacek, Zeman má klacek, Bělobrat má světlo, takže jdeme. Něco tady hřve, tady Babišovi dám klacek do ruky. Co je tohleto? Jabko. Radši ať si veme klacek. Teď jsem to vzal hned po tom jabku, jak to, že po jabku to nemám v tom? No, a už došla ta pochodeň. Takže tady já si vemu další pochodeň. Za chvíli nebudu vědět, co s nima. Ježíš, už to zase zahazuje ten parchant. Bělobrade. Pochop, že to nemáš zahazovat. Tak. No a teď jsem si stoupnul tady na tu plošinu. Že teď nebudu mít světlo, sakra. Tak já se tam musím stoupnout s někým jiným. Ty pojď. Ale Zeman, ten dostal vejprásk, tak ten tady zatím může chvíli zůstat. Stát tady na tom. Jenže on je útočník. Ne, tak tady ten zůstane, už se vylečil. Tak zůstane tady Babiš. Tak. Takový machinace. A vy tři půjdete, což bude složitý trošku. Protože nechci, aby šli všichni. Klaus a Zeman půjdou, že jsou bojovníci. A nemají světlo, takže musí ty tenhle ten... Ten jim bude svítit. No, tam je to zlá krysa. Ježíš, nepůjde ven? Ne, ona se nemůže přes dveře. Tak, Klaus, pojď se připravit. Potřebuji, aby Babiš byl takhle mimo. Aby jsme mohli chodit spolu. Ale teď už to zrovna zase nepotřebuji. Tak. Takže Zemane. Jdi na něj. Klauzi. Šiši. Jdi taky na něj. Tak, zbijte ho. A tam je zlá krysa. Už jde po nás. To vidím na očích. Už kouše. Tak cípni dělej, potřebuji týct kryse. Doufám, že nepůjde přes dveře. Dobrý, pryč. No.
No a teď mi řekněte, co mám dělat s touhle krysou, když ona tady ryže a já ji nemůžu trefit. Protože ji nemůžu zabít, sakra. No, hele, Klaus Zeman už má zase málo. Co jsi to zahodil, Klausi? Seber to. Tak, teďka, ty půjdeš, sebereš to, co z něj vypadlo. A půjdeš na akci, tady je bedna. Sebereš jí, nepotřebuješ si svítit. Tak, a zpátky. Jdem zpátky. On krysa zase nějaká jde po mně, ale zlá je jenom tato asi, tak. Dobrý, zvládli jsme to. Babiši, pojď, už tam asi stát nemusíš. Tak, Klaus má bednu. Podíváme se, co je v bedně. V bedně je prázdná flaška, tu zrovna Klaus potřebuje. Je tam nějaký mečík. Nebo co to je, nůž? Klaus, dávám to do ruky. Vždycky bylo to všechno. Bylo. Dobrý. Takže to mám v ruce. Tohle můžu zahodit asi tu bednu. Tu asi k ničeho nebudu potřebovat, takže ji sebou tát nebudu. Váží 10 kilo. Takže já ji takhle vemu, takhle zahodím. Dám si. Tohle dám mu i štít. To by spíš ten štít potřeboval Zeman, bych řekl. Já mu to teďka nemůžu dát. Možná musíme být u sebe. Co když to udělám takhle? A teď můžu mu to dát? Nemůžu. Zrovna Zemanovi to dát nemůžu, protože asi stojí jinde. Zemane, Zemane, musíš dělat furt problémy. Pojď takhle nějak ze strany. Tak, teď už ti to můžu dát. No nemůžu. Tak pojď sem. Co teď? No konečně. Takže Zemanovi to dám. Aby měl větší obranu. A Klaus má teda tady ten sekáček, ale začínají mít hlad. To je blbý. To je jedno. Takže já si to sejfnu asi zase. To bylo. Radši jdem. No i když Zeman je první a měl by mít to. To lepší zbraň on. No. Tadle krysa je naštěstí za zdí. Takže jdeme se napít. Klaus ten ještě nepil. Takže naplň si flašku. Vychlaste jí. Tak a naplní znova, tím až do budoucna. A vem si do ruky nůž. Tak, jak je to u ostatních? Ty mají ještě dost vody. Navíc mají naplněné flašky. Takže to je v pohodě, to se nebudu zdržovat s tím teďka. Takže jdeme dál. Bělobrade, pojď si vzít další pochodeň. Už zase. Ono vždycky, když má tohle, já překnu na tuhle, jak se objeví v obě ruce. A v obě ruce znamená zahazování. Tak. Zhasnou se mi. Jo. Ajajaj. Kostlivec. To znamená, že Klaus bude útočit. A no, pojď. Tak, a Zeman. Ši. Zeman jde taky na pomoc. Zmaste ho.
asi ten zvuk, to asi někdo dostal další level. Ty vado. Celá zlý. No tak, chcípni. Zeman chcípá, s ním budu muset zdrhnout. Tu ho rozdrhej. Kauzi, dělej, musíš ho dát. Jak to, že mu dává zranění za jedna, co to je? Teď má nůž. I klacek dával občas za dva. Ty, on bude muset zdrhnout. Lidi, zdrhejte. Co to mělo být? Asi, že nemají sílu? Že bych se měl vyspat? Jenže pak mi dojde voda, žrádlo, všechno. No, combat level 5, měl 3. To je hezký. I on jde, ježiši, babiši, zachraň nás. Fuj, on si to rozmyslel. Ale babiš by mohl jít do útoku. S klackem. Tak, dodělej ho. No, klacek. Aha, už ho sejmu. Dobrý, takže klacek z něj vypad. Ježiš, nezahazuj to. Seber. A druhý klacek taky seber. No, no ale počkej, tohle jsme si nevyjasnili. Tady ten nůž. Magic Force. Nevím. Já prostě nevím. Magic level 1. Babiš je kouzelník Magic level 2, že by měl mít ten asi. Nebo neměl. Já nevím. Tomuhle nějak nerozumím. Ale to je jedno. Zemané, ty vade, on má, no už se léčí. Já bych mohl mu dát tady spaní. Má 9 životností, jenže když spí, tak mu ubejvá tohleto. A když se mu dokáže léčit i normálně, tak proč by spál, že? Zatím půjdeme prostě dál. Ne, někdo na nás vyběhne. Oni vlastně neumějí chodit přes dveře, i když jsou otevřený. Nevadí, takže hele, ty si vem zase tuhle pochodeň, když tady takhle je. Tam zase nevidí. Ne, mama. Jo, dobrý, vidí. Tak, ten seber. Jo, já to tady budu se nechat. Takže, pojď. Stoupni si na to. Tak a teď tuhle pochodeň polož. Položil to na to nebo vedle. Naštěstí. A rozsvít si to, co máš v ruce a jdeme. Tak a já to radši uložím. Tak jak to vypadá s vodou? Voda ještě dobrá. Jenže tyhle ty útočníci už nemají žádnou sílu. A jak se síla nabírá, to nevím. Možná proto to ubíralo tak málo, když bojovali. Tak dobře, teď jsem si to uložil, takže já dám všem, že budou spát. Nebo Klauzovi. Ne, tenhle spát nemusí. Babiš potřebuje spát. Ne. A Zeman taky bude spát. Tak. Co se stane? Se budou léčit, to je jasný. Ale ta síla, to už tam nepřijde. Nic, nebudete spát, nechte toho. A já budu muset nakrmit. A tady ještě můžu kliknout na tuhletu knížku. A tím mi ubyde
Aha, ona přibývá i síla takhle. No, takže když to takhle udělám. No a co, teďka už ale s tím nemůžu útočit, ne? Nebudu to zkoušet, radši tam dám jinou. Tak, potřebuje jídlo, dobře, dám mu jídlo. Přepni se na Babiše, co je? Klacek nechci. Tak, tomu dám klacek do ruky. Jídlo, jaký potřebuje, tak mu dám jabko. Bělobrát. Ten taky má jabko. A co Klaus? Ten by potřeboval něco vysát. Ten může vysát klacek. Tak. A pak musím zjistit, jestli s tím klackem se dá ještě útočit, anebo jestli je na prd. Nebo jestli se dá vysávat všechno. Asi ne, až to skončí, tak prostě už to se s tím nedá bojovat, podle mě. Tak, takže teď už jsou všichni v pohodě. Takže asi to znova sejfnu ještě. Když jsem je teďka jakž takž zregeneroval. Klaus se ještě léčí, ale to nevadí. Jdeme. Neumí ani projít dveřma. Banda politiků, no. Tady leží nějaký peníz. Babiš by ho mohl sebrat. Ten v tom má praxi. Tak. A jdeme za Bělobradem. Jo, tady je vodárna. Takže když už jsme v té regeneraci, tak jim doplním i tu vodu. Bělobrat. Taky vodu. Nevím, proč mu to dávám vůbec. Jo, dávám mu to do ruky, protože on ji musí naplnit. Potom Babiš. Naplň to. Tak. A jako poslední Klaus, ten je nějaký nachlastaný, jo, ten chlastal jako poslední vlastně, no. Tak teďka se to aspoň sjednotí. Tak. A tomuhle mám, dám do ruky teda nůž. Bělobrat bude mít v ruce oheň, tím se dá taky mlátit. Babiš bude mít v ruce klacek. Úplně nový klacek, 50 z 50. A Zeman bude mít v ruce taky klacek. Trošku použitej. Dobrý. Ježíš, už po nás zase někdo jde. Tak, ale. Klauzi, jdi na něj. Zemane, jdi na něj. Sejměte ho. Kolik dává za... Za čtyři, pěkně. Teďka zářve ani neví jak. Ale hele, ty bys jim tam mohl jít posvítit, ať vidějí, co dělají. Někdo dostal level. No, to bylo dost taky. Takže Klauzi, vem si tady tu sílu. Ještě něco? Ne. Tak vrať si do ruky tohle a jdeme všichni. Čekám, abych se mohl podívat. Kombat level 5 má Zeman. A Klaus taky. Dobrý. Tak, pokračujeme. Zatím tady nejsou ty krvelačné krysy, zatím tam byla jenom jedna. Dobře, že tak teda. Zase fontána. Tady něco leží, to bude chleba. Už poznám po tmě. No jo. Takže Zemane, máš něco k jídlu? Máš jabko? Babiš má hromadu jablek. Bělobrat nemá nic na jídlo, takže Bělobrade, vem si to hezky. Tak, a jdeme dál. Zeman do čela.
jsem něco viděl, dveře. Otvíraný pákama, ale tady dole by něco mohlo být taky, že jo. To bude jabka. Klaus má jedno, Bělobrádek má jenom chleba, takže Klaus a Bělobrád si vemou. Jabko, aby měli do zásoby. Ale je dobrý, že teda jako on, když má v batohu tu louč zapálenou, takže svítí, tak nemusí mít v ruce, ale je dobrý mít v ruce pro případ, kdybych potřeboval útočit. Ale Klaus by měl mít v ruce ten nůž. Tak, rovnou zatáhnu za páku. Zemané ty taky, jste taková dvojka. Tak, teď si to radši sejfnu, nevím, co se tady bude dít. Jo, tady už bude asi konec, tady bude, jak jsem zařval. Je tam bude ten zlej kostivec, no. Tak to. Projděte těma dveřma. Jo, to je ono, to je ono. Tady by měl někde chodit nahoře. Jo, tamhle je. Doufám, že po mně už nejde. Ne, dobrý. Krvelačná krysa. Nejde po mně? To po mně určitě půjde. Ale já to musím dělat speciálně. Takže, Klauzi, ty máš sílu, Zemane? Zeman nemá sílu, Ježíši Maria. Tak tady ten klacek je lepší, takže tenhle vysaj. A co tenhle ten? Jsou oba prázdní. Tak ty si vem tady ten plnej. Tak. Dobrý, když se po mně nejde. Takže teď. Sílu Zemanovi. 33 z 21, dobře. Sílu Klauzovi. 34 z 22. Doufám, že mi to k něčemu bude. A teď musíme na něj. Já se bojím. Jdi na něj. Jdi na něj do prčiče. Posuň se, ty v obraze, blbej. Ježiši Kriste. Tak. Ty pojď taky. Oni ho zabili. No tak to je teda úspěch. Tak to jsem nečekal. Rychle ho obrat. Minule jsem do něj řezal takovou dobu, až mi všechny pobil. Sice dva lidi mi ukousali krysy, no ale... I tak. A to z něj nic jako nevypadlo, jo. To si děláte srandu. Bělobrade. Ne, to nejseš ty. Kdo to tam překáží, ten červený sakra? Zeman. Uhněte. No, to fakt z něj nic nevypadlo. Pojďte všichni. Ale ta krysa tady zase otravuje. Doufám, že je hodná. Co je tohleto? Aha, to je... Kryso. Ona do mě hlíže. Ale nic mi nedělá. Pryč. Ježíši, Kryso, blbá. Babiš nemá... A nevím, jestli je to na tyhle nebo na jiný. A vypadá to na mě nějaký. Ježíši, Bělobrade, ty topče. Ty tady máš úplně spálenou... Vem si nějakou, která svítí. No. A jdeme. Ježiši Maria, ono mi to nic nedalo, jenom nějakou ceduli blbou. Přečti si to. Dobrý, no. Mě to obralo o prachy. Ještě se to k tomu přizná. Takže. To tady prohlídnu. Já si to radši sejfnu, nebo stejně něco stane ještě. Tady už jsem totiž nebyl. Vypni se. Tak tady nebude tady nic. A sebrání. No není. Tady to musíme všichni. Já zkusím tam nic nepokládat, jenom... Rychle budu ignorovat krysu. Doufám, že to se to tím odevře a jakmile odlezu, tak to zůstane odevřený. Co je? Babiši. Ne,
neumíš si stoupnout pořádně, tak. A teď jdu. Jo, dobrý, zůstalo to otevřený. Že můžeme jít. Tak, a tady už jsem nebyl. To tady nějak moc velký prostranství. Já chci někam do bezpečí. Nebo někde, kde je hodně žrádla a všeho. Hele, cedule nějaká. Kauzi, strč tam hlavu. Nebo rukou se to dělá, rukou. Se jenom odevřelo. Jsem chtěl dostat nějaký poklady. Ale je to zadarmo, nemusím tam házet prachy. Tam bude asi nějaký bonus. Když je takhle trošku skrytý. Ježíši, vy jste politici, to je taky. Oni neumějí projít dveřma. No, sláva. No to tam zůstal. Červený Zeman, no. Zase se někde fláká vzadu. Nedohřívá zase ta pochodeň, co mi zdá, že to nějaký... Co to je? Tamhle někdo chodí. Tamhle něco je. Nějaký díry, nebo co to je? Ale co tam? Nějaký kůře, nebo co? Bych nerad spadl do těch děr, nebo co to má být. Ale rád bych vás zabil, pane kostlivec. Ježiši, tak... Kauzi. Co dělá? Doufám, že není tak blbej. Mě bije 7, jau. Tak to budu zdrhat. No tak zdrhej. Ty blbče. To je blbec. On nezdrhnul. Zemane. Naprav to. Počkej, on už asi bude mít se normální sílu, no jo. No stoup si k němu nic nedělej, to je nejlepší způsob. Ale tady to vypadá, že já zase chcípnu, takže já se aspoň podívám, co je tohle. No jo. Co to je? Světlo, to je nějaký kouzlo. Neby mě. Ale on někam spadnul do jiného patra. Já nemám světlo. On chcípnul, spadnul a chcípnul, aha. Dobrý, no. Tak Bělobrát, hlavní osvětlovač, jediný přežil. No, tak příště si to musím načíst a pokračovat opatrnější, ale tohle asi nezabiju s těmhle zbraněma. A kouzlo na světlo, to by se docela hodilo. No, ale s těmhle zbraněma tohle parchanta nemůžu dát, leda, že bych se na ní sesypal nějak najednou. Ještě ta krysa tady machruje. No nic, no, tak příště, no.